Každopádně zpátky k té tvý aktivní hráčské kariéře, ta byla na český poměry skvostná a vlastně i hodně dlouhá, takže jsi asi užil těch tréninků a zápasů celkem dost, ale když se vrátíme k NBA, málo kdo může říct, zejména v Česku, že jsi zahrál nejprestižnější basketbalovou ligu světa. Jak se to vlastně všechno tehdy semlelo? Otázka, která může mít hodně dlouhou odpověď, pokusím se to sestručit. Začalo to snem kluka, který se narodil v Holicích, kde nebyl žádný basketbal a nikdo ho v jeho rodině nehrál, ale díky svým rodičům, díky otci, který byl velkým fanouškem, tak založil klub, tak jsem se dostal k basketbalu. Snil jsem o tom, že jednoho dne se do NBA dostanu. Šel jsem zatím, pracoval jsem a měl jsem to štěstí, že se mi to podařilo, protože basketbal je extrémně populární hra. Hrají 250 milionů mužů odhadem a 200 milionů žen na celém světě a v NBA hraje 450 hráčů. Takže měl jsem štěstí, že se mi to podařilo. Ta cesta nebyla jednoduchá, samozřejmě obzvlášť z České republiky, ale jsem za to vděčný, protože mi to změnilo život. Jak vzpomínáš na ten draft, protože ty už jsi někde v rozhovoru říkal, že hráč se v NBA cítí trošku jako zboží. Uh-huh. Cítil ses tak taky? Tehdy ne, tehdy jsem se cítil jedinečně. A pro mě draft je absolutně unikátní jako vzpomínka, ale jedna z mých nejoblíbenějších vzpomínek a momentů, ke kterým se vracím, protože když jsem zmínil toho kluka z Holic, tak ten najednou seděl, bylo mu 22, seděl v New Yorku v Madison Square Garden a čekal na to, až David Stern, tehdejší šéf NBA, ohlásí jeho jméno a vlastně ten sen, o kterém jsem mluvil, se stane skutečností. A tím, že se to děje v Madison Square Garden za přítomnosti fanoušku, tak ta atmosféra je hodně živá a ten vlastně večer je pro mě jednou z mých nejoblíbenějších vzpomínek vůbec. Tehdy vzpomínáš si ještě na ty pocity, telefonát třeba s rodiči nebo s nějakými blízkými? Já jsem se dostal k telefonátům a ke všem možným věcem až s nějakým odstupem, protože vlastně v momentě, kdy jsem byl vybraný, tak se rozjel velký kolo. V mém případě to byl ještě specifický, protože mě vybral jeden tým. Philadelphia 76ers, který mě v zápětí na to asi po 20 minutách tradu vyměnil do Golden State. Takže já jsem vlastně byl odveden na pódium, dostal jsem čepici Philadelphia 76ers. Začal jsem absolvovat všechny mediální povinnosti, rozhovory s místníma stanicema, televizníma, rádiovejma. A vyprávěl jsem o tom, jak se těším, že budu hrát s Allenem Iversonem, ačkoliv jsem věděl, že s Allenem Iversonem hrát nebudu. A pak byla oznámená výměna, já jsem si vyměnil tu čepici, nasadil jsem si Golden State a to kolečko jsem absolvoval znova. Takže já jsem vypadnul z Madison Square Garden až někdy o půlnoci a teprve jsem se k tomu nějakým oslavám a veselí připojoval se zpožděním. Líbil se vám tento rozhovor? Pusťte si další ukázky z české uličky na O2 TV Sport.